Já vás tady zdravím, sedím tady v drezu, tak netypicky, který jsem si přinesl sám teda ze Španělska, když jsem ve Španělsku ještě studoval. A je to tak tematický, protože tu sedím s Pavlem Pumperlou, což je basketbalový hráč, stále teda ještě basketbalový hráč. A zároveň to je bývalý kapitán národního týmu, basketbalového národního týmu, a který měl neuvěřitelný úspěch v Číně v roce 2019, kdy jsme byli šestý jako Česká republika na mistrovství světa. A tady to je prostě ten člověk, který dokázal svým leadershipem, protože za roky a roky svojí tvrdý práce měl ten respekt před hráčem a tak dovedl národní tým až tak daleko. Ahoj, Pavle. Ahoj, já vás taky zdravím a těší mě, že zase pro změnu jeden rozhovor, kdy já nejsem v dresu a někdo jiný, jo, to jsem ještě nezažil, takže jsem rád za tuhle prvotinu. Tak já jsem basket hrál dlouho, ještě ho pořád, teď jsem začal znova teda hrát za nějakou pražskou soutěž, ale teď to zase zavřeli, takže nehraju vůbec nic. Já moc děkuji ještě jenom, že jsi přišel a chtěl bych se tě zeptat, protože jsme v pořadu, v podcastu, jaké chceš Česko, tak úplně hned na začátek, jaké ty chceš Česko? Já samozřejmě jsem s touhle otázkou nějakým způsobem překvapivě počítal, takže jsem nad tím přemýšlel, ale pak jsem vlastně si řekl, že nad tím přemýšlet nebudu, protože mám většinou raději to, co ze mě vypadne na první dobrou, protože řeknu takhle, když jsem nad tím přemýšlel, tak mě napadlo těch věcí spoustu. Samozřejmě jsem ze sportu, tak znamená, jsem vždycky rád, když ten národ bych viděl sportovat a věřím v to, že už to jako co nejdřív půjde sportovat tak, jak jsme byli zvyklí a že lidi budou moct i na ten sport chodit a být k němu blízko, takže bych určitě měl rád Česko sportovní, ale zároveň já se i od toho sportu přesouvám k nějakým inspirativním, motivačním přednáškám, kde se snažím ty lekce ze sportu předávat zase dál. A myslím si, že ten sport umí naučit spoustu věcí a jedna z těch věcí je, že sportovci často a rádi a vlastně jsou i nucení zkoušet nové věci. Takže já bych hrozně rád byl, kdyby Česko v tomhle bylo i odvážný a kdyby lidi rádi zkoušeli nové věci, které neumí, dostávali se mimo tu komfortní zónu, protože to jak jednotlivce, tak i ten celý národ postupně může dostávat mnohem dál, takže aby jsme se odpoutali od toho ležení a kibicování z gauče, který spoustě z nás jde velmi dobře a tomu, že rozumíme úplně všemu, se naopak přesunuli k tomu, že si to vyzkoušíme všechno sami, nebo to, co koho bude bavit a zkoušeli nové věci a říkám, a třeba i chybovali, protože chyba je součást toho učícího procesu, což je zase další věc, kterou sport učí. To znamená, posouvali se tady tímhle dál, takže říkám, možná trošku jenom odvážnější, akčnější Česko by mi vůbec nevadilo. Odvážnější, akčnější, super. Mně se líbí, já jsem se tě chtěl zeptat na něco jiného, ale rovnou se zeptám, vlastně, když se člověk vezme tu hru, těch 90, nevím, 90 minut ve fotbale, basketu 40 a tak dále, tak my si představujeme, že vlastně, nebo my pro nás osobně máme představu, že úspěch je, že se nám všechno podaří. Když si vezmu, že ty když najíždíš na koš, tak prostě tvůj úspěch, dobře ne při dvojtaktu, ale při střelbě je třeba 35 až 45% a to 45% už seš fakt borec, tak vlastně víc hodů je neúspěšných než úspěšných a přesto pořád a pořád opakuješ tu aktivitu. Já myslím, že se lidi tohleto vůbec neuvědomují, kolikrát jsi byl vlastně neúspěšný versus kolikrát jsi byl úspěšný. A potom vlastně to, když budeme sportovní a budeme vlastně na tom neustále pracovat, tak budeme méně náchylní k tomu, aby jsme byli špatní z neúspěchu. Přesně tak, protože, jak říkám, ta chyba je tam úplně přirozená, zároveň tam je přirozený výskyt kritiky, to znamená, ten sport zase učí ty lidi s tím nějakým způsobem zacházet, protože s tou chybou se setkává neustále a je to dobře, protože pokud nebudu chybovat v tréninku, tak se nikdy nebudu nikam posouvat, tak jak jsem s tím vlastně začínal. A když říkáš o tom, co jde vidět a je v tom zápase, tak Michael Jordan to říká krásně, má citát, že říká, já jsem za svou kariéru minul víc než 9000 střel,
včetně 26 střel, které mohly být vítězný na zápas, ale já jsem je minul. Byla mu tolikrát daná ta důvěra a on říká, já jsem neuspěl znovu a znovu, a on říká, a proto jsem ve finále uspěl. Že i on, která je vlastně jakoby nejenom basketbalově možná nejlepší hráč všech dob, ale jeden z nejlepších sportovců všech dob, nejúspěšnějších, považuje neúspěchy a chybování za naprosto přirozenou součást toho finálního úspěchu. To znamená, když se někdo takový dokáže přiznávat to, že dělá chybu, tak já si myslím, že to ukazuje, že jakoby ta chyba je úplně v pořádku a naopak by člověk možná měl vyhledávat právě proto, aby se někam posouval. Hezký. A tím podcastu, co jsem pochopil, že máš a máš tam spoustu sportovců, tak jsem vlastně zaregistroval, že ty doopravdy o té chybě mluvíš neustále. To je vlastně ten základní jako bod, o kterém ty mluvíš teď. Já se totiž v rámci toho podcastu snažím poskytovat sportovcům, ale i dejme tomu lidem, kteří jsou z jiného prostředí a mají nějaké spojení se sportem, tak se snažím poskytovat prostor k tomu, aby šli trošku za hranu těch běžných rozhovorů, to zejména u těch sportovců, aby nemuseli jenom mluvit o tom, jak se jim povedl, nepovedl zápas, závod, nebo jak se chystají na nějaký nadcházející závod. Protože právě v tom sportu, tak jak o tom mluvíme od začátku, tak se skýtá spousta lekcí, spousta inspirace, které se dají přenášet do běžného života, do biznisu, všude okolo. Jenomže ti sportovci k tomu nemají prostor, nejsou k tomu vybídnutí a málo kdo z nich to uchopí, že by sám řekl, jo, ten můj příběh, protože, a myslím, že to tak máme všichni, máme pocit, že ten náš příběh možná není dostatečně zajímavý. A já si nemyslím, že musí být člověk hvězda, profesionální sportovec, aby byl svým příběhem nějak zajímavý, protože spousta lidí překonalo překážek a v jakékoliv jakoby oblasti života a tím dokáže inspirovat ty, kteří třeba se s těma překážkama teprv setkají. To znamená, já se snažím dávat prostor právě tady těmhle lidem a tady těmahle otázkama tím, že upozorňuji, ne, že bych ukazoval, ty jsi udělal chybu, ty jsi tohle prohrál, ale ptám se jich, jakou součást, jakou roli hrála ta chyba, jak se umí vyrovnávat s kritikou, nebo co je vedlo nějakým způsobem k tomu úspěchu. A většinou se dostaneme k nějakým zajímavým věcem, zajímavým lekcím, co zase je ten sport naučil. A myslím si, že můžou být velmi inspirativní právě i mimo tohle. Takže to je účel toho podcastu, protože ne, že si myslím nebo že tuším, ale jsem si jistý, že ve většině z těch sportovců, ať který tam mám, anebo i veškerých jiných, je spousta zajímavých, inspirativních věcí, které jsou užitečné a můžou být užitečné i lidem a jenom je potřeba dát těm lidem prostor se o to podělit. Což možná něco i vymyslíme, nebo minimálně vymyslíš ty. Možná se na tom podílet uvidíme, ale to necháme až do budu na příští třeba rozhovor nebo akci. Já když teď o tom mluvím, tak samozřejmě, nebo když o tom jako přemýšlím, to, co jsi říkal, tak bavili jsme se tady s Petrem Skondrianisem, že vlastně to samý vnímáme u peněz. Že vlastně, když máš jako strašně moc peněz, tak vlastně potom nevíš, že se budeš tím samým člověkem. To samý vlastně, když budeš pořád jenom úspěšný a nebudeš chybovat, nebo jako ty chyby tam jsou, ale pořád budou převládat ty úspěchy třeba ve výhrách. Já nevím, třeba bych mohl přirovnat, jak na mě působí třeba Mourinho, velice úspěšný trenér, ale vlastně mám pocit, že vlastně zažil skoro jenom úspěchy. Tak to samý vlastně v těch penězích, jestli je možný, aby ty lidi, kteří vlastně skoro nechybujou, jako v tom celku, ne v tom, že nedají koš nebo neodpálej home run, tak jestli můžou dojít nějaký pokoře nebo sebereflexe. Myslím jako si, když se baví s těma lidma. No, myslím si, že to je velmi složitý. Říká se, nemůžu sloužit jako příklad, že bych vydělal tolik peněz, abych zjistil, jestli mě to změní. Máme podobný. Říká se, že to ale naopak znásobuje jenom ten charakter. To znamená, když je někdo skromnej, tak velmi často i ty peníze, anebo štědrý, tak se dokáže o ně podělit a naopak, když je někdo zákeřná svině, i když má málo peněz, tak to bývá ještě horší, když pak si může hrát i s víc penězma, ale říkám, nemůžu mluvit ze zkušenosti, ale věřil bych tomu, že to takhle může být. A zároveň tak jsou lidi, sportovci, kteří, když přijde ten úspěch, tak ho dávají ostatním sežrat a jakoby ta skromnost se někde ztratí, ale většinou to je, protože tam nebyla úplně na začátku vůbec. Aha, a spíš to jenom čekalo na ten úspěch. A naopak, co mám zkušenost, a zase jsem se setkal se spoustou
sportovců, o kterých se dá bez okolku říct, že jsou jako nejlepší na světě ve svém oboru, že jsou to fakt jakoby ty top hráči, top atleti zase z různých sportů. A v podstatě bez výjimky všichni, s kterými jsem se setkal, a kteří by teoreticky měli právo na to zhlížet na ostatní z nějakého právě toho pódia vítězného, tak to tak nedělají. Tak to jsou často ti nejskromnější, kteří nemají problémy, když za ním přijdeš a chceš se o něčem poradit. Třeba i konkrétně z toho sportu, tak se rádi podělí, že vždycky ti na tom vrcholu, a ono se to tak říká i v biznise, nevím, jestli to je jakoby úplně takový pravidlo, ale že právě ti úplně nejbohatší, nejúspěšnější nemají problémy se podělit o to svoje know-how, protože rádi vrací něco zpátky do té společnosti. Takže já si myslím, že to, že máš neustálý úspěch, nemusí znamenat to, že jako, jak se říká, ti to stoupne do hlavy, ale naopak ti to zase jakoby může dát prostor k tomu být jakoby ještě víc tím, čím jsi byl na začátku, to znamená, pokud jsi byl jako štědrý a rád se sdělilo o to svoje, tak pak máš, ta platforma je mnohem širší, když jsi jakoby někde nahoře. Hezký. No tak říká se taky, že muž, teda charakter muže se pozná, když má hodně peněz, a charakter ženy se pozná, když je s mužem, který peníze nemá. Takže je to pravda, jenom jak jsme se tady bavili se Skondrem o tomhle tom, a on říkal, já jako nemůžu taky říct, protože nikdy jsme se nedostali do 100 milionových jako zisků, takže taky nemůžeme říct, jako jaký to je, jak bychom se chovali, kdyby naše zisky byly 100 miliony třeba ročně, ale Petr říkal, no já jsem jako rád, že je to tak rovnováze, protože prostě nevím, kam, jaký bych byl, a vlastně potom samozřejmě taky to udržuje člověka v určitý pokoře, protože otázka, ale za ty lidi to pokoru mají, ale super podnět to, že říká, že ten charakter je vlastně z většiny vrozenej, a tím pádem, pokud ten člověk vydělá, tak chce potom být prospěšný dál. Já si totiž myslím, jako, že peníze nekazí lidi. No. Že to není jako takhle vyloženě, že by někdo byl jo, hodný člověk, který by tamhle pomáhal každé babičce přes ulici a najednou pak vyhrál ve sportce, když to je extrémní případ, a nebo ty peníze vydělal nějakým způsobem rychle a najednou si řekl, ano, možná pak už jako se nebudeš chodit tak úplně po ulici a budeš tam jezdit nějakou superkárou, ale myslím si, že úplně to ten charakter jako nedokáže zkazit. Možná akorát tím, že se dostaneš do jiného prostředí, kde potom se potkáš s lidma, kteří tě můžou ovlivnit, ale že by ty samotný peníze tě takhle dokázali ovlivnit, to si nemyslím. To asi třeba víš i ty víc na základě těch lidí, který znáš, třeba právě z toho sportu, který, a to je taky trošku jiný příklad, protože třeba v biznise se můžeš k těm penězům dostat třeba později, pokud to postupně buduješ, než když jsi úspěšný basketbalista, ale taky to buduješ, že jo? Jako dlouho, když trénuješ, ale prostě dostaneš se k těm penězům třeba dřív, jako já nevím, když vezmeme Ronalda nebo Messiho, tak se dostali asi dřív k penězům velikánským, než nějaký biznismen. Ale mě vlastně tady zaujala věc, o které jsme se bavili už i mimo tady tohleto povídání, že je zvláštní, že je spousta sportovců třeba cizině, kteří vlastně neustále pomáhají té společnosti. Jo? A potom máš tady, a já vlastně, když se koukám třeba ty český sportovce, nemyslím tebe, ty jsi, tak se tomu říká krajánek, ne, sportovci, kteří ty hráli zahraničí, tak samozřejmě ty už mají jiný background, už jako někde cestovali, už prostě umí jazyk, ty taky mluví španělsky, kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem, jo, a tak dále. Ale že třeba jako, když si tady vezmu Ronalda, Messiho, ať jsou jakýkoliv, tak jako víš, že mají x nadací, anebo prostě podporujou a shareujou, a ani nevíme, jaký ten charakter je, ale je to tam takový ten tlak té společnosti. Ta společnost v zahraničí, na západě, musíš dát do charity, jinak prostě nejseš jako součástí naší nějaký skupiny. Vlastně to neříkám, že se to děje, ale třeba v týmí bublině já vlastně vidím strašně málo aktivit od sportovců, kteří jsou jako z českých lig, třeba jako, já nevím, hokejisti, fotbalisti, kteří mají nepoměrně větší peníze než basketbalisti nebo volejbalisti, nebo beach volejbalisti, že jsme se bavili, že Marty dělá draží naše výroba čokolády, draží tam sportovce,
abyste se s nima zahráli obyčejní hráči a oni z toho prostě vydrží 200 tisíc a dají to na nějakou podporu. Ale neslyšel jsem o tom, že by to dělal hokejista nějaký nebo fotbalista. Nedokážu říct, čím to vlastně je. Máš pravdu, že tam nějak v Americe zejména, kde, když se budeme bavit třeba o těch hráčích NBA, tak spousta věcí a jejich společenské zapojení je mnohem větší než u sportovců u nás, co jde pozorovat. Ať už je to právě prostřednictvím nadací, spousta z nich, asi se to taky nedá říct určitě o všech, tak vrací nějakým způsobem zpátky do té své komunity a je to po nich ale nějakým způsobem asi, jako jak říkáš, tím společenským tlakem vyžadováno. Ale zároveň, a což je možná trošku kontroverznější, tak spousta z nich využívá zase té své platformy toho, že mají známý jméno k tomu, aby se vyjadřovali k nějakým jako citlivějším tématům. Mm-hmm. Ale zase to je to samozřejmě hrozně tenkej led, protože jakmile se někdo vyjádří, tak se vždycky najde skupinka lidí, která s tím nesouhlasí, to znamená, už seš terčem tady těchto útoků, ale zároveň se spoustě z nich děje, že se něco stane a zase ta skupinka, která by to chtěla řešit, která je taková v tomhle akčnější, tak řekne, ale ty máš prostor oslovit prostě miliony lidí na sociálních sítích a podobně. A říká, proč toho nevyužiješ, proč prostě nemluvíš za ten náš kos, jakoby za to, co my chceme udělat. Takže je hrozně těžký, jakoby, že člověk by možná nejradši jenom hrál ten svůj sport a věnoval se tady tomuhle, ale je tlačen do spousty tady těch věcí. Mm-hmm. A to neříkám, že se všichni asi cítí, že je do nějaké charity nebo do nějakých nadací někdo tlačí. Ale u nás tady ten tlak tam není, což možná může být jakoby jeden z důvodů, proč do toho nejdou. A nemyslím si zase z vlastní zkušenosti, že by se tomu ti sportovci vyhýbali, když ten prostor je. A myslím si, že jde vidět, že v rámci různých klubových aktivit, a ať už fotbalistů, hokejistů, ale všech ostatních sportů, tak ty kluby se účastní tady těchto akcí. Samozřejmě teď je to omezený v rámci toho, co se dá dělat, ale ať jsou to návštěvy nemocných, kterých jsem i já absolvoval jakoby několik. Což je určitě fajn a dokáže to těm dětem jakoby pomoct zpestřit, plus se dá pomoct nějakým způsobem finančně. Ale myslím si, že to je hodně omezený právě tady těma klubovými aktivitama, který to v rámci nějaké jakoby CSR svých programů a taky vracení zpátky do té společnosti, tak to pořádají. Ale zároveň si myslím, že co se týče i těch individuálních sportovců, kteří to nemají takhle zorganizovaný, ale i těch velkých men, takže tam je obrovský prostor, který by šel nějakým způsobem zasáhnout a myslím si, že jak to, o čem jsme mluvili, že by ti sportovci se mohli dělit víc o ty svoje příběhy a poskytovat lidem tenhle druh inspirace, tak i zároveň by mohli využít toho svého jména a nějakého společenského postavení pro to, aby, a teď to řeknu, velmi vzletně šířili dobro. ale o tom to nějakým způsobem je, protože jedna věc je přinášet radost tím, že ten sport dělám a že lidi na něj můžou chodit, koukat, anebo se dokážou stotožnit s tím úspěchem. Všichni víme, když je olympiáda mistrovství světa, jak to dokáže lidi strhnout, což je fajn. Ale zároveň si myslím, že by to mohla být přidaná hodnota, která třeba pro ty sportovce nemusí být ani finančně náročná, není to o tom dávat prostě 100 tisíce ze svého platu, zase ano, to český prostředí nedovolí to a nemáme tady LeBrona Jamese, který vydělává 40 milionů dolarů ročně a nemá problém založit vlastní školu a prostě jakoby koupit celou. To je jasný, to tady nemáme, ale proto říkám, nemusí to být něco, co je finančně a časově náročný, ale možná prostě jenom dát malej kousek sebe a pomoct tím pár dalším lidem. Pár vždycky stačí, a to, může to být začátek, ale i to je fajn. To je super, protože na rozdíl třeba od jiných sportovců, a nechci, fakt jako nehodnotím, se mi líbí, že ty používáš větu, že to chceš vrátit, nebo že je hezký, že to chtějí vrátit, což je vlastně strašně, nebo ne strašně, ale neuvěřitelně pokorný, že víš, že můžeš hrát sport, který samozřejmě je velice náročný, a nikdo neříká, že ten sport je méně náročný, než být tamhle ředitel nějaký firmy, ale zároveň je krásný slyšet z úst sportovce to, že je hezký, že to vrátíš zase té komunitě, i přesto, že je jednou za čas vytrhneš z té šedi tím, že prostě seš na olympiádě nebo seš na nějakém mistrovství a oni dostanou ten náboj té energie, což je jako umělec, že jo? Jako herec, jo, dáš tu energii. Ale vlastně tady je strašná škoda, že i když se udělá nějaká věc, tak to není dlouhodobě koncepční. Jo, že i ty vlastně vytrhneš toho člověka jednou za rok, ale vlastně potom třeba druhý rok, jako v tom roce uděláš něco,
A samozřejmě jako sportovec máš zase to blbý, že když neuspěješ, tak seš dole, když potom něco vyhraješ, tak seš hodně nahoře. Mm. To měřítko těch lidí vlastně strašně i jako, jak to říct, extrémně velký nebo prostě jako fokusovaný na ten výsledek. Mm. Takže chápu, že potom třeba spousta sportovců chce udělat ten výsledek, aby se zavděčilo a už nemá čas na to přemýšlet. Ale bylo by hezký přemýšlet nad tím, jak právě udělat tu koncepčnost, že ten sportovec nemusí třeba potom mít na sobě jenom tu nutnost toho výsledku, protože ví, že ta jeho hodnota není jenom v tom, že vyhraje nebo bude šestý na mistrovství světa, ale že zároveň dělá pro tu komunitu něco. A najednou on by mohl být i míň tlačený do toho výsledku od té komunity. Že to by bylo vlastně hezký vysvětlit těm lidem, kteří takhle vlastně reprezentují Českou republiku. No, já s tím úplně souhlasím a zároveň to má i pro toho samotného sportovce tu přidanou hodnotu v tom, že velký problém, který často vzniká, je, že ta tvoje identita je hrozně navázaná na ten sport. A proto vznikají veškeré problémy, když neuspěješ a seš dole, nemáš se o co opřít, a zároveň potom, když se blíží konec kariéry a najednou zjišťuješ, anebo už máš potom konci kariéry a najednou zjišťuješ, že nikoho nezajímáš. Že už vlastně se nemůžeš upnout k těm výsledkům, nemůžeš se upnout k tomu sportu a vlastně ta jediná identita, kterou si měl, což bylo ten profesionální sportovec, tak skončilo. Ano, někteří přijdou do trénování a tak, ale pokud nejste jakoby top hráči, o kterých se bude mluvit dalších 50 let, kteří se dají ale spočítat jako na prstech prostě jedné ruky, dejme tomu, tak je potřeba si hledat identity nový a čím dřív si je ti sportovci začnou hledat, tak tím jakoby za prvé bohatší bude jejich život, ale za druhé ten přechod do té druhé další kariéry bude mnohem jednodušší. A pokud by to bylo ještě něco takového bohulibýho, jako rozdávat dobro, a může to být zase jenom další jakoby malá součást toho obrázku, ale je to něco, tak přesně jak říkáš, něco, čeho se můžou chytit a potom jde jakoby tu aktivitu mnohem víc rozvíjet. A říkám, což je jakoby moje oblíbená taky zase taková poučka, jako samozřejmě je to pravěká otázka, co je smysl života, hledají ho nějakým způsobem jakoby všichni, ať už si to říkáš nebo ne. A krásný vysvětlení, s kterým souzním, je smysl života je to žít život, který má smysl. Hezky. Úplně jednoduše a největší smysl, a všichni na to dřív nebo později přijdou a každý, kdo udělal něco pro někoho dalšího, někomu v něčem pomohl, tak zjišťuje, že v tom je ten největší smysl. To znamená, musíš se starat o sebe, protože já říkám, jak chceš vést svým příkladem, když na to nejpadáš, já se třeba nedokážu představit, že bych pracoval pro někoho, kdo má, a teď jako nemíním urážet lidi s nadváhou, ale když mi přijde ufuněnej, spocenej šéf se 100-kilovou nadváhou a bude mi něco říkat o tom, že potřebujeme nést do toho projektu energii, tak se tomu jakoby bude docela těžko věřit. To je pravda. To znamená, jakoby musí člověk se umět postarat o sebe a musí mít ten svůj nějak život v cajku, aby byl schopen jakoby předávat dál. Ale potom už by měl přijít čas a hledat vlastně ten smysl i v tom pomáhat ostatním, ať už je to jakýmkoliv způsobem. A to se dá najít jako v jakékoliv lidské činnosti. Když se správně uchopí, tak vždycky tam jde najít ten důvod, proč to dělám a jak tím pomáhám někomu dalšímu. Fakt se to dá najít, někdy je to těžké a dá se to najít v čemkoliv. To jsem to vzal hodně hluboko, ne, viď? Ne, vzal to hluboko a zároveň teda teď už vím, proč celkově si byl kapitán toho národního týmu, protože tohle to jsou věci, které každopádně tě definujou. A samozřejmě jedna věc je sportovní výkon a tam si prostě neodiskutovatelně patřil mezi hráče, kteří prostě úspěšní byli, ale to je vlastně jenom ten jeden, ta jedna část té mozaiky. Jo? A mě to vlastně taky vždycky strašně překvapovalo, jak může být někdo ikona, když je to vynikající fotbalista a střílí góly, ale zároveň bourá autama, tak no tak teď je krásná i Flavy, že jo, který jako na to hodně to tam, hodně to o tom mluví, ale vlastně, že je vidět, že to jde dobrým směrem a je to pro mě extrémně naplňující a naděje plné, že člověk, který ví a má tohleto srovnání tímhle tím směrem, tak je tím lídrem v té skupině. A to je vlastně to důležité vysvětlovat, protože vlastně následně, když už tím lídrem teda můžeš tý skupině být, tak můžeš být jakýmkoliv lídrem nebo měnit věci v jakýkoliv jiný skupině, že jo. Takže
to děkuju. A proto asi teda i Pavel, ne asi, ale určitě byl tím šéfem tam. Jak to třeba ještě, když pojmu, já teď vezmu, já se zamýšlím, jo? Mám dlouhý myšlení, dlouhé vedení. Třeba ten národní tým, který tenhle ten úspěch měl, bylo třeba ze strany, fakt jako úplně ze zajímavosti, ze strany toho, to je asi federace, že jo? To je Česká basketbalová federace, snaha udělat třeba nějakých víc eventů, mluvit o tom, dělat nějaký prostě, typ, jako mluvit o těch příbězích všech těch 12 hráčů, nebo kolik vás tam bylo. Nebo to nebylo třeba jako zahrnutý? Je tam na jednu stranu snaha asi zaprvé k tomu přitáhnout to publikum, ale zároveň dát, dát ty hráče k dispozici, o to víc ještě ty, kteří třeba působí v zahraničí a to, to český publikum s něma nemá ten kontakt, takže tyhle ty akce typu jdeme do obchodního domu nebo před obchodní dům, před Paládium na náměstí Republiky, postaví se tam koš, můžou si lidi přijít s náma zastřílet, podepsat se a takhle, což je na jednu stranu jakoby pro ty fanoušky fajn, a na druhou stranu většinou se to dělá v době, kdy se ten tým potká a má měsíc na to, aby se připravil na nějakou vrcholnou akci. Jo, to znamená jako ze těch prostorů, jako kam tam vecpat ty akce, tak když to vezmu z toho hráčského pohledu, tak chápu, proč se to dělá. A je to fajn, ale nesmí toho být moc, protože to jakoby zasahuje zase do té sportovní stránky, a což není fajn, protože ta je ten základ jakoby toho, co by se mělo dít. Ale že by se vyloženě to udávalo tady tímhle směrem, kromě nějakých, dejme tomu, profilů do deníku Sport a podobně, kde o každém hráči je pak pár stránek, aby se trošku jako dozvěděli ti lidi víc o těch hráčích před nějakou právě tou vrcholnou akcí, tak mimo to, ale tam se to málo kdy dostane jako k něčemu zajímavějšímu, spíše to se bavíme o nějakých jako koníčcích a takových zajímavostech, což je docela úsměvná historka, protože jakmile mě někdo dá prostor mluvit o něčem jiným než o basketu, tak původně ten rozhovor měl trvat 30 až 40 minut a po dvou hodinách se ten novinář omlouval, že už teda musí jít. A já říkám, neměl se mě ptát na to, co rád čtu, protože jakmile já se dostanu na knížky nebo na nějaký mě blízký téma, tak to pak bylo jakoby hodně dlouhý. Ale v tu chvíli to byl taky jeden z momentů, kdy jsem si říkám, vždyť přece by měl být prostor, aby ti sportovci mluvili o jiných věcech, než jenom jakoby o tom sportu. A možná to jakoby výsledku třeba o některých lidech někoho nezajímá. Já si nemyslím, jako, že bych já měl zajímat jako hordy lidí, ale ono si jako vždycky těch pár k tomu najde cestu a to je právě ta inspirace těch jakoby... Mně nevadí, že když jdu někde na přednášku, že tam prostě sedí 20-30 lidí, protože, a to se mi zatím osvědčilo, někdy to je 5-10 lidí, kteří jakoby fakt s něčím souzní, ale někdy to je 1-2, který jakoby za mnou přijde a říká, to je přesně v tuhle chvíli, co jsem přesně potřeboval slyšet. A on říká, a mě to může jakoby nakopnout prostě někam dál a vykopnout z toho mojeho jakoby křečkovýho kolečka. Takže to je fajn a mě to jakoby stačí. Ano, každý by chtěl mít dopad na 100 000 lidí, ale mě stačí, když jako za mnou přijde takhle jeden člověk a vím, že jako to nebyl marně strávený čas. Hezký. No možná to je taky těmi předsudky, protože já vím, že když jsem hrál sport na sportovním gimplu, tak mi říkali, samej sval, žádný mozek, takže tady dostaneš o knedlík vejc, no, jako na přípotoční, ale mám rád přípotoční. A to je jedno. To je dobrý knedlík navíc. To je jako... Dobrý knedlík navíc a v té době byl hlad. No. Ale takže ten předsudek není malej a zase nechci být zlej, ale vím, že asi možná to může být standardní dotaz novináře a ty jsi ho překvapil, že jsi mu povídal o knihách až moc dlouho. Takže ono, jsou to předsudky spojené s nějakýma výstupama od těch sportovců třeba, který nebyli tak dlouhý, tak řekl, OK, mám tady standardní otázky a ty jsi ho překvapil. No. Tak když se tě jenom tak zeptám, to mě zajímalo, nejoblíbenější kniha. Fan Gogh. Já v rámci vlastně sítě Red Button, kde nějakým způsobem... Fan Gogh, já jsem to blbě, je to malíř, takže jsem tady zadebila já. Jo. Tak knížka o Fan Gogovi jako určitě je, o tom nepochybuju a myslím, že jeho životní příběh by byl taky hodně zajímavý, ale
Jo, to se říká v rámci sítě Red Button, kde nějakým působem teď jakoby působím, mám tam taky pořád, kde předávám nějaký lekce ze sportu, tak jeden z pořadů je Kniha měsíce, kde si vždycky vezmou nějakého jiného člena sítě a ten povídá o knížce, která ho nějakým zásadním způsobem nějak jako změnila jeho život nebo mu něčem pomohla. A já se jenom strachuju toho, že si mě tam vezmou a že budu muset vybrat jednu knížku. Protože zaprvé nemám nějakou jako takhle výraznou, která by mě nějakým způsobem jako výrazně zasáhla tak, a že bych dokázal říct, tak jak Američani říkají, že by to byl game changer pro mě. A o spoustě knížek jako by se to tak říká, že až se někdy tomu směju, jako, že každá druhá knížka v osobním rozvoji je ta, co ti změní život. Říkám, kdyby se ti tolikrát změnil život, tak už nevím, kterým směrem míříš. Takže asi nemám, mám třeba jakoby oblíbený autor, jako je Malcolm Gladwell, od něj jakoby asi nejde vybrat špatně, protože ten zasahuje do takových jako zajímavých věcí, vezme vždycky nějaký jakoby téma, který a uchopí ho jakoby úplně jiným způsobem, než co bych čekal. A třeba mě blízká byla knížka, tak to můžu zmínit jednu za všechny. Nejsem si jistý teď, jak se jmenuje v češtině, protože jsem na ní narazil ještě, než byla přeložená, a ta se jmenuje Outliers, kde mluví v podstatě o tom, jak ti úspěšní lidi, nebo kteří působí úspěšně, tak co vlastně všechno se skrývalo za tím, kam až se dostali. On tam mluví o tom 10,000 hour rules, že v podstatě všichni tady tihle, než se dostali na tu úroveň toho, jakoby dejme tomu mistrovství nebo mastery, tak věnovali té činnosti až 10 000 hodin. Jasně. Což jsou ale v podstatě ty skryté hodiny, no, které nejdou vidět a jde vidět pak až ten úspěch. Takže to je třeba jakoby knížka, ve které jsem si řekl, nebylo to pro mě něco jako extra novýho, protože vím, že i v tom sportu já jsem strávil hodiny a hodiny tím, že jsem prostě někde skákal přes švihadlo, běhal někde, nikdo to neviděl a pak si všichni říkají, hele, ty vyskočíš tak vysoko, říkám, ale nevyskočil jsem před 100 000 skoky přes švihadlo, tak vysoko, takže to je to, co nejde vidět, takže to mi bylo jakoby hodně blízký, tak tu bych třeba zmínil jako jednu z mnoha. No to říkají příběh o Picassovi, já teda Picassa moc nemusím, ale když jsem byl, myslím, Malaze to bylo, tam bylo muzeum nějakého toho jeho raného výběru, 400 obrazů, a můj otec, který není tak jako radostný, když mají někam do muzea, tak já jsem říkal, tak tohle je dívka stojící u studny. Tohle. Tak, ale každopádně příběh s Picassem je nějaký takový, že přišel za ním majitel, že byl v restauraci, přišel za ním majitel té restaurace, jestli mi mu nenakreslil obrázek, tak Picasso za 20 minut tam něco vystřih a říká 2000, ne, já nevím, prostě kolik teď, překladám 10 000, 20 000 euro. Když jste to dělal 20 minut? Ne? A to nevíte, že jsem dalších 100 000 hodin nad tím dávno trénoval. Jo, to by trvalo 20 let, a ne 20 minut. To by trvalo 20 let, a ne 20 minut. Jo. Lidi jsou vlastně strašně neuvědomělí v tomhle tom, že někde jsou ochotní zaplatit neuvěřitelné částky, ale tam, kde doopravdy je spoustu práce, kde se ani nedokážou představit, kolik jí tam je. Vem si doktoři, že jo, nebo prostě, který dělá bypass, nebo prostě tamhle nějaký profesor, který něco tady jo, vysvětluje, tak to je vlastně ono, to je hezký, tak to jsem si zapsal, protože tohleto autora jsem neznal. Tipný. A to je teda osobní, jako takový osobní rozvoj, chápu, že tam je to rozebírá. Jo, asi tam ty moje knížky, no, neřekl bych, že on by zrovna jako spadal asi do autoru osobního rozvoje, je to spíš taková jako, já nevím, asi populárně vědecká, to znamená, on se zabývá jakoby nějakýma výzkumama, z kterých vychází, ale dokáže to napsat takovým jakoby populárním čtivým způsobem. No. A není to román, jsou to prostě zamýšlení, příběhy, jo. Takový ty typický americký příběh, a z toho dělá nějakou dedukci. Jo, dá se říct, no. Hrozně zajímavý ten je, jako speaker, občas někde mluví, má nějaký TED Talk, takže to, kdo má chuť, tak to se koukněte určitě. No, má jeden výborný TED Talk, kde mluví o kečupu. on je, jako bych řekl, asi v celku odvážný, to málo kdo si jako dovolí, protože to je zase jako takový stage, kde dostanete příležitost jako jednou, dvakrát za život. No, jasně, to je 20 minut, 18 minut. O něčem zajímavým, a tak to ano. Si schválně najděte, on mluví o člověkovi, který ale přišel už vlastně, nevím, proč tam o tom mluvil, ale ten kečup mám tak zapamatovaný, mluvil o člověku, který vlastně přišel na to,
A myslím, že to bylo něco jako o šíři výběru, že jakoby přišel do firmy, která měla jako 20 druhů kečupu. On říká, proč máte 20 druhů kečupu, aby jsme uspokojili všechny. A on říká, ale vy nechcete uspokojit všechny. Vy dvěma druhama uspokojíte 80%. Takže jakoby vzal zase úplně nějaký jiný téma takovýmhle zajímavým poutavým způsobem o tom povídal. Tomu říkal paret, ne? Paretovo pravidlo. To bychom měli, 20, my bychom to měli tady taky aplikovat. To máme nejširší produkci produktů a stejně neuspokojíme každýho. No. No. Hele, já jsem, ještě mě zajímalo, protože jsi zmiňoval, bavili jsme se o té zodpovědnosti a zrovna si myslím, že sportovci jsou lidi, kteří jsou ochotní, nebo ne ochotní, ale schopní a vlastně přijímají tu, právě ten fail daleko líp než někdo jiný. Vlastně musí se s tím vyrovnávat, takže vlastně jsou schopní, třeba když to teda vezmu na průměrnou českou společnost nebo celosvětovou, tak vlastně srovnat si to, že nemám na všecko právo, pokud si nezodpovídám za to, že nepřeskáču přes 100 000krát, abych teda víc skákal, tak vlastně jsem schopný daleko víc týhletý jako sebereflexe. No, když to porovnáš třeba s obyčejnou, s průměrným člověkem. Tak co pomůže k tomu jakoby větší sebereflexi, většímu sebeuvědomění je to, že odhaluju i svoje slabé stránky a učím se je přijímat, což vlastně, přichází což vlastně, vlastně s tím neúspěchem. To znamená, zkusím něco nového, zjistím, že mi to nejde a zjistím, a to je, to vlastně říká spousta chytrých lidí, nevím, komu to připsat úplně ten citát, to možná se dá někde vygooglovat. Ale ten rozhodně v tom. Ten to říká sám o sobě, takže to je ono. Ale jde mi o to, že vlastně ti lidi, kteří jsou, jakoby, kteří se dostanou na špičku svého oboru, tak zjistili, jakoby, čím víc jsem toho věděl, tím víc jsem zjišťoval, kolik toho ještě nevím. To znamená, jakoby, že lidi, kteří toho málo ví a málo zkusí, tak si myslí, že umí všechno, protože až když zkoušíš nové věci, tak zjišťuješ, jakoby, kolik toho neumíš. A to mi taky jeden můj sportovní kolega říká, říká, hele, to není možný, já zkusím každý sport a mě to nějak jde. A kdo to jim říká? On sám. A, takže ten ještě to asi jako toho neskusil dost, ale je to takový úsměvný v tom, že jo, jasně, asi když jako člověk dělá profisport 20 let, tak má nějakou jakoby pohybovou asi úroveň, no, takže že ať chytne do ruky jako raketu, tak na nějaké úrovni to hrát umí a nemusí začínat úplně od začátku, ale říkám, ale je tam hrozně důležitý tady tohle poznání, který přichází, říkám, s tím, že odhalím vlastně, co neumím a to mě dokáže nějakým způsobem jakoby uzemnit, ale zároveň mi to dá ohromný prostor k tomu objevovat ten svůj potenciál, protože my si často lidi si právě myslí, že ten potenciál je hrozně omezený a já v rámci právě těch svých jakoby povídání se snažím lidem trošku otevírat oči v tom, kam až může ten lidský potenciál sahat a beru si na to zajímavý příběhy, jako nevím, jeden kratičký za všechny jako, a schválně si zkus tipnout, protože takhle já to dělám s těma lidma. Kolik si myslíš, že je světový rekord v počtu kliků za sebou bez přerušení? Bez přerušení, ty vado, já si myslím, že to bude nějaký úlet jako 2300. Tak nějaký úlet je 10 500. Krása. Kliků a kliků za 24 hodin rekord je 46 000 a jeden klik je světový rekord, kolik kliků jde udělat, což jsou jakoby neskutečný čísla. To jenom stačí. Tam posuneš tu. Jo, jde to prostě jakoby jenom jako, to je takový ten moment, kdy jako člověk zůstane s otevřenou pusou a řekne si, aha, to bych netušil. A jenom jakoby objevování tady těchto příběhů, ať jako je to listování, jestli se vůbec ještě tisknou Guinnessovy knihy rekordů, a nevím, jestli jsou jenom online. Ale každá vlastně věc, i když někdy jsou to nesmysly jako nejdelší nechty na světě, to si pamatuju, když jsem měl doma knížku, tak tam byl nějaký zakrucený ty nechty, jak si říkám, tak to chce možná trpělivost, ale jinak v tom jako nevidím nějaký extra nechat si to takhle vyrůst, asi to nemusí být moc praktický, ale jakoby tady tyhle příběhy dokážou otevírat zase oči tady v tomhle a ukazovat, kam ten potenciál může sahat. A neříkám, že musí všichni dělat kliky, ať si každý jakoby hledá, kde má být ten jeho potenciál, ale být trošku otevřenější tomu, že je určitě mnohem dál, než si myslíme. A když teda otevíráme ten, protože já jako hodně cítím skrze své tělo, protože jak jsem sportoval, mám rád sport, i když samozřejmě nejsem tak talentovaný jako někteří jiní, třeba můj švagr tamhle sedící, tak ten vezme jakýkoliv
nástroj do ruky a určitě šikovnější, což jako samozřejmě zase dobrý pro to moje ego si přiznat, že jsou lidi, kteří mají daleko větší talent, ale vlastně při tom vnímání svého těla, posouvání toho potenciálu na, tom, na úrovni těla, taky, že správně jíš, vnímáš sebe sama, tak koukám na čas, protože nemáš moc času, to je kvůli tobě teď. Teď mi to tam skočilo. Tak vlastně ty můžeš ale zvyšovat potenciál právě v tom uvědomění zodpovědnosti, nemám na všecko právo, protože automaticky asi nebudu hrát ping-pong tak dobře, když vezmu tu pálku poprvé do ruky. A vlastně to je neuvěřitelné, že skrze tyhle ty fyzické malé třeba postupy můžeš vlastně jít sám k sobě víc a odvinovat sebe. Jo, k tomu asi nemám jako úplně co doplnit. Ne, že se mi to líbí, vlastně to je hezký. Dobře, já jsem se tě chtěl ještě zeptat na jednu otázku. Můžeš. Co ti ta doba toho covidu dala, vzala a co jsi musel změnit, protože vlastně ta doba je teď extrémně transformační a je to změna. Bavíme se o chybách, takže ty chyby jsou změnou. Jak ses tomu byl schopný přizpůsobit na svý úrovni, za sebe, ten tvůj příběh? Jasně. No, zase mi to jenom ukázalo, že jaká je výhoda v tom umět se přizpůsobit, to je asi jakoby to největší, protože tady se to ukázalo jakoby naplno a od toho, že člověk z toho kolotoče vypadne prostě úplně rázem. Minulý březen my jsme přijeli z pohárového utkání v Turecku, kde jsme potvrdili postup mezi nejlepších 8 týmů v lize mistrů, což se nám do té doby nikdy nepovedlo. Těšili jsme se na finálový turnaj. Ještě jsme šli na jeden trénink a pak se řeklo, zůstaňte doma, nevíme jak dlouho, na týden, na 14 dní. A najednou se v podstatě do konce sezóny už netrénovalo, sezóna se zrušila, Final 8 se přesunulo na září. Já mě končila smlouva, nebo nebyla mi uplatněno jakoby opce na smlouvu. To znamená, já najednou jsem nebyl v Nymburce, nemohl jsem ani dohrát ten finálový turnaj, i když jsme se třeba jakoby pak ke stolu vrátili a ještě jsme přes léto spolu jednali, tak to nakonec nedopadlo. Takže najednou jsem změnil působiště, musel jsem změnit plány na svoje jakoby příští dva roky, kdy jsem měl plán dohrát nějakým způsobem v Nymburce a pak začít se přesouvat do té další kariéry, takže jsem to musel jakoby vzít úplně jiným směrem. A vlastně tady tuhle svoji, o které jsem tady dneska několikrát mluvil, přednáškovou motivační činnost jsem musel upozadit, částečně přesunout do onlineu, což ale mě zase nějakým způsobem moc nebaví, protože jakoby mě živí energie těch lidí na tom místě, takže na to taky čekám, že zase jakoby do toho budu moc skočit. Takže jsem se pustil do spoustu jakoby jiných věcí, nových, do kterých bych se možná někdy pustil. To znamená, přineslo to jakoby spoustu stopek, ale zároveň spoustu zajímavých objížděk a já myslím, že tohle je, a teď se nechci jakoby úplně nějak klepat na rameno, ale tohle je jakoby ta správná cesta. A když se člověk jakoby v průběhu života učí a je otevřený těm lekcím a dokáže si uvědomit, že se spoustukrát v životě jakoby musel právě narazit na nějakou tu stopku a musel si najít tu svoji objížďku, tak čím víckrát jakoby to člověk udělá, tak samozřejmě tím jednodušeji se mu to dělá. A já neříkám, že to bylo něco jakoby jednoduchýho, protože co se třeba týče, tak ano, najednou, když ta stopka přijde a vypadne vám jakoby dvě třetina financí, na který jste byli zvyklí. A i víc někdy. Někdy i víc. A musí člověk zaopatřovat rodinu a platit hypotéku a podobně, anebo mu jako zavřou obchod, takže já vůbec jako neumenšuju to, že někdy je to hrozně těžký, ale zároveň není nikdy dobrý promeškat krizi ve smyslu, protože v těchto krizích, ať už finančních příležitostí, tak i různých k inovacím a ke kreativitě, je v té krizi často nejvíc, i když je to někdy těžký vidět, takže já si myslím, že mě dala zase spoustu nových námětů a mimo jiné, a to je možná jakoby největší věc, na kterou jsem se těšil a neřekl bych, že bych s rodinou trávil času málo, protože i jako profesionální sportovec mimo výjezdy na zápas nemáme úplně nějakou extrémní pracovní dobu. Znamená, času jsem trávil s rodinou dost, ale teď jsem ho mohl trávit ještě mnohem víc a byl jsem za to rád, takže v tomhle jsem viděl. A tak, jak můžeme jako to kolečkem uzavřít k tomu začátku, tak já se tak nějak jako snažím hledat ty lekce i v těch chybách a ty pozitivní věci, které to přineslo. A jak říkám, v té chvíli to někdy jakoby ta stopka působí hrozně tvrdě, ale velmi rychle se v tom jakoby dá najít nějaká jiná příležitost a něco novýho a vždycky si pak říkám, no možná to fakt asi jako tak měl být.
Super. Tak ještě poslední otázku, takzvaný PS do otázka. Vlastně, jak to děláš, že jsi takhle jako v pohodě? Protože já jsem fakt zažil spoustu lidí a dobrodě sportovců, kteří jsou úplně jako na tom špatně a to tu smlouvu mají. Na rozdíl od tebe, že vlastně ty si tu obce nebo ta obce nebyla uplatněna po tom vlastně úspěchu, vlastně protože tady se všechno skončilo. Co děláš? On byl jako, jak to, že jako seš jako OK? Když se podívám na každou věc, tak zaprvé se, tak jak jsem to říkal, snažím se jakoby na každé věci najít vlastně buď tu lekci, anebo tu pozitivní stránku. Ale já vždycky říkám, a když jakoby jsou postavený před nějaký problém, tak si říkám, no a jako kverulovat nad ním a jako ubíjet se tím, pomůže to něčemu? Pokud jo, tak to dává smysl, anebo nadávat na něco. Ale proč jakoby nadávat na něco, co nemůžu žádným způsobem ovlivnit? To znamená, já se starám o věci, které můžu ovlivnit a jedním z nich je moje reakce na ty věci a s tím přicházející moje nálada. To znamená, přijde nějaká situace a jo, já můžu být naštvaný, můžu se někde zavřít, můžu se jakoby upínat do nějakých, jakoby upadat do nějakých depresí, což jakoby nezmenšuju zase samozřejmě, že deprese je fakt jakoby klinická věc a jak k tomu přistupovat, jako, ale já myslím si, takové že, tady, jak my říkáme, jakoby no, depresi, to znamená si, nějakých špatných nálad. No. Před dvouma rukama vůbec jsem nevěděl, že to existuje, mě to říkal jeden člověk a já jsem to nechápal a potom říkal, když to je nějaká jenom, že se necítíš dobře, ne? No, není to úplně blbá nálada, to znamená, to je asi zase jako něco jiného, je potřeba to řešit s těma, kdo na to jsou kvalifikovaní. Nicméně pokud se bavíme o těch běžných záležitostech, tak říkám, jo, můžu nadávat, že je tamhle to zavřený, ale říkám, moje svobodná volba je to, jak na to zareaguju a to, jak budu dělat a jestli jakoby děti mají chodit do školy, nemají chodit do školy a já říkám, spoustě lidí to udělá jakoby těžký časy a musí jít nějak, ale zase jako to dobré, co já na tom vidím, tak je to, že kolik lidí se jako dokázalo přizpůsobit a to je dokáže jakoby nekonečně zase posílit, takže to je asi jako to, jako takhle jediný, co dělám, to znamená, snažím se nahlížet na ty věci spíš jako konstruktivně a hledat v nich to zajímavé a to pozitivní. A ono to pak nějak jako člověka zase trošku, mu to vnese víc ten úsměv do tváře, než když jako na tom hledá to špatný, to je asi jasný. Hezký. Takže, jak jsi to říkal i předtím, nestarat se o věci, které nemůžu ovlivnit, ty nechat plavat a dělat to, co můžu, přece jsi otec a manžel, ale otec třech dětí, 8, 5 a 3 nebo kolik jim je, což si myslím, že by mě asi úplně sejmulo, protože máme 8 a 3, dvě děti a občas mám pocit, že to nedávám, takže velký obdiv. No tak to zase jako já nejsem jako, že bych to jako zvládal takhle, já tomu to si tady nebudem radit hrát, ale to je zase to jako umět se podívat a to je takový jakoby cvičení, který vypadá úplně jednoduše, hloupě a je neskutečně silný a taky se o něm jako tady v těch všech rozvojových knížkách, videích, co mluvím, tak se o něm mluví často a lidi ho hrozně podceňují a to je jakoby gratitude practice, to znamená nějaký jakoby cvičení vděčnosti. Uh-huh. Já si každý večer, než jdu spát, tak si do deníčku, až se, já jsem přežil to, že se mi jako 11 spoluhráčů smálo, že si píšu deníček, ale když tohle zvládnete, tak nebo si to dělejte někde v tajnosti, tak si do toho svého deníčku každý večer napíšu 10 věcí, za které jsem ten den vděčný. A můžou to být úplný hlouposti od toho, že prostě já nevím, mi fungují nohy, protože jsou lidi, kterým nohy nefungují, že jsem si dal dobrý jídlo a já tam, když člověk má napsat věci, za které je vděčný, tak tam nebude psat to, že děti nějakým způsobem dneska zlobili nebo že neposlouchali, ale napíšeš tam to, kde jste se společně zasmáli tady téhle věci nebo že jste jeli na výlet na kole. A ono to tu hlavu jakoby začne fokusovat na ty pozitivní věci a má to ohromnou sílu, i když jakoby se to nezdá. Ale pak, když mluvíš s někým jiným a mluví o tom, co je všechno špatně a ty mluvíš o tom, co je všechno dobře a za co by ten člověk měl být vlastně vděčný, tak to dokáže jakoby malý zázraky. To je hezký. Jo, tak to je pozitivní afirmace. Ale jako jsi dobrý, že jsi dělal teda těch 11 týpů, no. A ještě, když to řekneš, ještě stavím deníček a ne deník, kdybych řekl lodní deník, znělo by to líp. Deník ještě nebyl to nejhorší, já jsem zvládl v autobuse plným 11 basketáků háčkovat.
Já jsem tak jako hledal svoji kreativní stránku a manželka říká, tak začni háčku, a říkám, se zbláznila. A ona říká, to zkus. Tak říkám, hele, a to bylo zrovna, když jsme měli první naši dceru, tak ona říká, tak zkusí vyrobit nějakou hračku. Našel mi nějaký návody na YouTube, ukázal mi, jak se to dělá. Já jsem začal háčkovat a tak mě to bavilo, že jsem si to bral s sebou na cestu do autobusu. A šel spoluhráč a říká, co to do prdele děláš? říkám, co myslíš? On říká, ty pleteš? Říkám, ne, já háčku. On, aha. A on říká, a to jako... No, jako... Ten box, co to je, jsem v životě neviděl. No, ale nejlepší byl tak jako nějak mával rukou a odešel a na cestě z toho zápasu zpátky, kde já jsem tu hračku měl téměř dodělanou, on přišel a říká, tak to je hustý. Uděláš mi svetr. Říkám, svetr ti neudělám, nicméně jako, a bylo to hezký ocenění naučil, toho, takže... Naučil bys mě to, prosím, já neříkej to těm ostatním. Když mě naučíš dělat čokoládu, já tě naučím háčku. Hele, ale to je nějaký taky TED Talk, že tam je týpek, který začal háčkovat a podle mě potom pokryl vyháčku, jako těma, když vyháčkoval, to nevím, co to říká, asi vyháčkovat, co to neříká, zháčkoval. Uháčkoval je ten terminus technicus. Já myslím, že zháčkovat se by mohlo vypadat něco jiného. Ale že udělal prostě nějaký, v Americe pokryl nějaký skály a že prostě to byla taky Guinnessova teda kniha rekordu, ale že to háčkovalo potom asi tisíce lidí a pokryli skály někde. Takže i háčkování může dělat zázraky a vyhodit lidi z boxu. No, super, myslím si, že jsme mohli povídat dál a bylo by to zajímavé, ale má to nějaký omezený čas cca. Chceš něco vzkázat divákům, divačkám? Já myslím, že jsme toho vzkázali tolik. Spoustu, jako... Já myslím, že tam fakt bylo spoustu zajímavých bodů. Jo, myslím, že bych vypíchl akorát to, jako když vidíte každou malou příležitost dostat se mimo tu komfortní zónu, tak tam skočte, ono se objeví zajímavé věci. Díky. Já děkuju za pozvání, bylo to fajn. Bylo to super. Děkuju moc.